Musím říct, že ten profil, jak teda, jestli tam byly mírné stlaky na tom, že je úplně super. Nevím, kolik tam bylo, že tam třeba milimetr dolů nebo kolik. Jo. Asi stačí, ne? Takovýho vítání tady. No, tak jestli ty jsi tam měl tak 2 mm, počítám. To by to bylo úplně super. S těmi 2 mm. To znamená jenom jedno, že vytěžiště mohlo být mírně rozjadat. Kde? Asi jo. Dobrý, asi skončíme s videem.